V tomto dílu putování za jihoamerickými léčivkami si představíme kytičku Manajupa. Cesta za ní je složitější, je 1. květen a všichni slaví svátek práce. Jak jinak než odpočinkem. Z Cajamarky překřižujeme horský masiv a již se blížíme údolím k vesničce Juyapuquio, vzdálené cirka 45 km. Nicméně cesta sem nám trvá kolem 2 hodin. Sídlí zde známé družstvo Cooperativa Agraria de Trabajadores Juyapuquio, tedy taková obdoba našeho JZD. Ta se zabývá udržitelným pěstováním zemědělských plodin a léčivek a také konzervací a obnovou přírodních zdrojů. Dostáváme mladého, ještě školou povinného průvodce Humberta Astalamoengo Cuevu, který se uvolil v tento sváteční den ukázat nám bylinku v jejím přirozeném prostředí, kde ji zemědělci pěstují. K poli ovšem ještě musíme prudkým srázem. Inu Andy. Budeme si povídat o kytičce, která se jmenuje Manajupa, Desmodium ascendens nebo také Desmodium mollicum, jsou 2 různé druhy z čeledí fabáceae. A já už předávám slovo našemu průvodci a mladému zemědělci Humbertovi z dané komunity, který nám poví ve svém jazyku něco víc o té kytičce. Hola Humberto, por favor, podías presentarnos ya aquí el trabajo, el cultivo de Manajupa o de pie de perro, ¿cómo se llama aquí? Por favor, díganos. Bueno, muy buenos días con todos, bueno, ustedes. Me llamo Humberto Gastronomendo Cuevas, soy de Caserío Juyapuquio. Humberto nám vypráví o kytičce, která je mezi domorodci pro širokost svého užití v etnomedicíně velmi ceněná. V domorodém jazyce Kičua ji nazývají runa manajupána, což znamená, že ani nelze vyčíslit její blahodárné účinky pro člověka. Tato drobná jednoletka se užívá především k očistě organismu, a to jak sama, tak v kombinaci s dalšími bylinkami v očistných kůrách. Známý je její spasmolytický efekt, zlepšuje dýchání, pomáhá při astmatu a alergiích, užívá se i při bolesti zad. Hlavně výrazně čistí ledviny a odvodňuje organismus, čímž tedy reguluje a snižuje krevní tlak. Koupelí s bylinkou se užívá při infekcích pohlavních orgánů. Své užití našla i při otravách jídlem, ale jak již bylo řečeno, hlavní je její přínos při celkové očistě organismu, především očistě a podpoře ledvin. Někteří domorodci přisuzují bylince magickou moc přilákat zpět ztraceného partnera a dokonce věří v její sílu vrátit ztracenou mužnost. To vše se o této bylince, která je známá pod různými lokálními názvy jako pega pega nebo pie de perro, to vše se od Humberta dozvídáme. Vědecké výzkumy a studie prokázaly přítomnost látek označovaných jako soja saponiny. Ty jsou schopné očistit buněčnou stěnu, čímž dochází k lepší komunikaci mezi jednotlivými buňkami a celý organismus pak funguje lépe. Prokázán byl antiastmatický a spasmolytický efekt i oprávněnost jejího užití při artritidách a revmatismu doprovázených různými alergickými reakcemi anafylaktického původu. Dále si povídáme také o zajímavých detailech z pěstování a sklizně bylinky. Vzhledem k charakteru terénu to totiž vůbec není lehké a jednoduché. Je potěšením, když vidíme, jak v tomto odlehlém krásném koutu peruánských And se ještě stále předávají zkušenosti z generace na generaci a domorodci si již od mládí formují pozitivní vztah k přírodě a matce zemi. Rádi se do těchto míst budeme vracet.